V Městském muzeu se uskutečnil ten týden koncert dvou violistů. Královským milovníkům vážné hudby se představila Petra Feistauerová a Tomáš Kohl. Oba jsou posluchači 5. ročníku smyčcového oddělení Pražské konzervatoře a působí současně v několika komorních sborech. V Městském muzeu vystupovali se skladbami Johanna Sebastiana Bacha, Karla Stamice, Johannesa Brámse a Ernesta Blocha. Oba violisty doprovázel na klavíře učitel Pražské konzervatoře Otakar Kohl.